Léto, historické kulisy nádvoří Buchlovského hradu, herci Slováckého divadla a vždy obrovské množství diváků. Tak tuto kombinaci v plné šíři už v letošním roce bohužel nezažijete. Po 12-letém působení se totiž právě letos divadlo s hradem nedohodlo. Za vším stojí samozřejmě finance. Ekonomická situace totiž tlačí i Státní hrad, aby si na sebe vydělal. A stejné ekonomické tlaky zase nedovolují divadlu, aby platilo vyšší nájem. My do toho musíme platit i další věci, jako jsou služby, jako jsou brigádníci, pronájem laviček, samozřejmě výdaje za elektřinu a tak dál, další brigádníky. Zkrátka je toho strašně moc. My jsme stáli před úkolem, co máme dělat. Jestli zvýšit cenu vstupenky na 400, tak, aby se nám to nějak vrátilo, anebo jestli vymyslíme něco nového. Ale protože jsme si říkali, že by to bylo vůči divákům nefér, abychom cenu vstupenky zvedali takhle vysoko, tak jsme hrad, byť s těžkým srdcem, ale přece jenom opustili. O zajímavý konec sezóny ale věrní diváci nepřijdou ani tentokrát. Slovácké divadlo totiž nabídne alternativu a slibuje, že rozhodně nepůjde jen o slabý odvar tradičního loučení. Připravuje se totiž zcela nová akce. Já myslím, že diváci budou spokojeni. Ta nová akce se jmenuje Finální smršť. A půjde o týden, během kterého budeme hrát naše nejatraktivnější a divácky nejoblíbenější inscenace. Ať je to muzikál Dona Hacikáni jdou do nebe, nebo také Třikrát, diváci se snad dočkají komedie Herold a Mod, ale pozor, během Finální smršti budeme znovu po roce hrát bláznivou komedii 1 a 2, 6, protože Zdeněk Trčálek se vrátil do Slováckého divadla, už zdraví. To je jedna dobrá zpráva a druhá dobrá zpráva je, že budeme hrát i Rychlé šípy. Právě Rychlé šípy se na venkovním jevišti více než osvědčili. Divadlo proto nechce diváky o tento zážitek ochudit a tak se dohodlo s amfiteátrem Bukovina v Popovicích, kde by legendární představení mělo zahájit prázdniny. Navíc ještě každé představení bude obohacené o jakési před prázdninové překvapení, to si necháme zatím pro sebe. Já myslím, že ta náhrada je adekvátní a že diváci se mají nač těšit.